Protože tam pojedou jak kadetky, tak také kadetky a pojedou tam ženy společně s nimi juniorky, takže prosíme. Hezký Ríšo, pojď Ríšo, pojď. Jeď, jeď, jeď. Máte hezký, jeď. Richarda Bohanko, to jsou závodníci kategorie právě kadetů, Matěj Klausa, Kulza, anebo Jakub Bacílek a tak dále a tak dále. Viděli jsme tam také konat kon, představíme nejúspěšnější závodníky. Váku. Dobrý, dobrý. Pojď, pojď. Máme se mezi kategorii starších žákyň a mistrovství středočeského kraje. Opět speciální edice medailí, která je připravena i pro třetí v pořadí, kterou je Natálie Pleskačová Express.cz Scott Team Kolín. Druhé místo vybojovala Kateřina Hladíková Ivar CS Outdoor Team. A vítězkou... Tak, abychom mohli přivítat také druhého, kterým je Tomáš Doležel, Ivar CS Outdoor Team. A vítězem... Jdem na teď, drbej za to furt, pojď, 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 jdeme. Kolik je rouko, Oliver? Nejlepší na mistrovství středočeského kraje, Štěpán Rosypal, Tomáš Doležel, Matěj Zdrant, českého poháru. A teď už se vracíme zpátky na trať kategorie mužů, kadetů, kadetek, juniorek, žen, protože to jsou ty závodníci a ty... Jdeme, já se sníma, pojď. Bacha, jo? Pojď těch našu. Pojď. Skvěle, Zuzi, skvěle, jdem oba. To jsou závodnice čísly 16, 41 a 39. A ty super, jedem, pojď, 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 tatko, jedem, hop. Natálie Klímová teď jede za Adastra Sokol Veltěž, i ona ještě musí zvládnout poslední kolo dnešního závodu. Pojď! Vašku, kde máš tašku? Prosím tě, jsme v Praze. Pěkný Zuzi. Pojď, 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 poj
knel zase na Jakuba Kavlíra, protože to je ten závodník, který by se podle všeho měl držet na druhém místě. Ty samé technické pasáže, jako je to několik hodin. Až tam 20 vteřin, tak to nepro hospodář. Závodníci, kteří sjeli buď to závod, anebo... Muži jedou 6 kol, jinak všechny ostatní kategorie 3 kola. Jo, hezky Majdo! Dalšímu závodníkovi, opět se nám tady mísí jednotlivé kategorie závodníků, kteří teď dojeli do cíle. Teď nám tady přijíždí se startovním číslem 18 také Natália Klímová. Ada Strasokol velké. Znamená to, že máme další závodnici místo této soutěži. Dám 15 a 16 let nejúspěšnějších kadetek, bronzový stupínek a třetí místo Natálie Klímová, Ada Strasokol Veltěš. Ten samý tým, tedy Ada Strasokol Veltěš i druhé místo a Zuzana Kadlecová. A u Ada Stry zůstaneme i pro nejlepší kadetku dnešního závodu, kterou se stává Magdalena Mišoňová. Jsou tedy ty tři nejlepší kadetky, ale konkurence byla opravdu velká, ale dámy z Ada Stry Sokol Veltěš to zvládly naprosto skvěle. Natálie Klímová, Zuzana Kadlecová, Magdalena Mišoňová. Tři nejlepší závodnice mistrovství Středočeského kraje. Natálie Klímová, Zuzana Kadlecová, Magdalena Mišoňová.